Wednesday. Anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a gray day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Takže čau, že já vás vítám u dalšího partu na hru Far Cry 3. Neskutečně vám děkuji za podporu u těch předešlých dvou, no prakticky, ježišmarja, dvou partů, protože to je úžasná podpora od vás. Vážně si toho cením a to, co jste mi předvedli za podporu, mě žene k tomu, abych šel zase natáčet. Takže vám děkuju. A co jste mi říkali, tak se ta, je to jmenuje Rakiat, tady to území, neboli tady ten ostrov. A já jsem to už si furt plet se čtyřkou s Kiratem. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm. But she had cut through a field of anti-aris toxicaria, upas trees, highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. Tam je prachy. Já tam jdu. Byly moje prašule. Houby v hlubinách, jdem se sfetovat jak někdy předtím. Takže, jak jsem řekl, vážně si to cením toho, ty podpory. Jako, tohle to takovouhle podporu, co vy jste mi ukázali, nemá žádná, ale žádná hra, co jsem kdy natáčel, ani Dead Space, ani nic prostě, co jsem kdy natáčel, cokoliv, co jsem natáčel, až kolik jo. To mám jako kuličkárnu, že střelovačku. Mám ho jako kuličkárnu spouč. No. Fakt vám teda ještě jednou děkuju, že to říkám tak po milionkrát. Milionkrát to říkám. Ježišmarja, to jste líp. A co dodat ještě, no. Prostě jsme ve Far Cry 3, viděli jsme tamhle svetovanýho doktorka. Dá se to říct. These cliffs aren't west. Ona ani sám neví jako jestli je doktor. Nebo až vůbec existuje, nebo nějak tak, protože ten je furt svetovaný. A my jdeme teď do jeskyní, jdeme se letit. I takhle. Tak myslím taky svetovat. Něko. Tak já se ještě první. Na hladinu. Tak, no. Tak. Dneska bychom se mohli teda podívat na pár víc misí, navíc misí než jedna možná, nevím jak mi to půjde s časem. A
This crazy doctor better know what he's doing. Jo, je šílený, to ti říkám, Jason. To ti vážně říkám. Leap of faith. Jako... Já někam skákat, tak hrozně nebudu skákat dolů do jeskyně. Jako do vody... Kde nevím, co je, jako... Nemyslím jako zvířata, jako ryby a tak. Jako myslím prostě šutry, jak je to hluboký, tak tam bych tak neskákal šípku, to určitě ne. Možná ani po nohou. Ale pro kámoře bych to možná udělal. Možná. Já bych to asi neudělal, protože já bych nepřežil ani ten tábor, ale to je to. No. V minulým partu teda jsme... Viděli teda... Lov? Neprobíhá? To je fakt hustý teda. Ruce. Ten pohubička. Jaká novinka? Co? Jaká novinka? Můžu tě mučit. Jo? Tohle je prostě feťácké. Ne, to je Landa? Teď... Já jsem... TTF? Nevím, co se češ nefl, ale co je to? Jo, vím, co se bude. Ty vole! To je silný. About the rest of our vacation. Perfect. I thought we could talk about this like grown-ups. What is it? Lisa, we're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you are. Whoa. Shh. I want to make you feel like I need you first. Promise me how to take care of you. Whoa. Okay. Baráku pršet. Víš ho? Víží k tobě. Jo. Ty žide. No ta, neblbni. Ty vole Karle, víš, že máš slabý srdce, neblbni. Kom ti neblbni. Děkuju. Ty mě nejprve bys toho neměli. Co se bojíš? To je rám, že to jde. Grant? Papičky! Papičky! To prý ne, ale. Prý običky nebudu. There they are. Vy jste zase lehkou Far Cry 3, ty. Jednu. A. Tak. Tady by měla být. Zelená. Zelená, dětro. To zase by nejednou. A truhloš je tady. Marcelko, truhloš. No. To ten dlouho. Prej. No, teďko musím zase obratrovej, jo, dobrý. Jinak, možná už to někdo viděl, jsem to na Facebookovou stránku, nebo na Facebook, v popisku videa. Možná, pokud se vzpomenu. Tak jsem psal, že rozjedu Assassin's Unity, takže... Kdokoliv bych chtěl, tak si může se mnou zahrát v kooperaci. Mám ho koupný, jo. Má ně na Uplay, crazymalaki.cz. A hop! Sakra. Drčím, tyve, já drčím ten mezerník jak u Meatboy, jo. Tohle taky bych mohl natočit. Rage Compilation. A určitě budu natáčet i Eurotruck Simulator. Eurotruck Simulator. Tuba. Budu to natáčet kvůli tomu, že už mám volán. Je to lepší. Ale kámo. Kámo, ty na co teď koukáš. Ty co na to teď koukáš. Tak ty si z toho řízení poseš. Mají bude štít, aby mi radši uřízený oči. Větíš to už. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh yes, and the girl is now awake.
terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh yes. I finished them off. I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Jaký feťák, ty vole. Ty vole. Jo, já už jsem Far Cry 3 dohrál, to jo. A na tohle jsem zapomněl. Já to tohle asi. Paní Marisa, kde jsem se to vystříhl. Kuju. Marcelka. You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. I escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, stop. Daisy. No. I'm so, so sorry. So that's it? What? What's this? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. You sure? Go. Jason? Whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes, how can I refuse Agnes? You? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. Find the others. Takže feťák, doktor, jsem kálo. Did you find your friend? Yeah. Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen. Not me. It is your victory. Where are the others? Tak, máme další bod. To... Jestli to ne. Dobrostní bod, už mám dva. Dokonce. Já si budu dát teďkon zdraví, myslím ty. Ne. Co se nám teď? Časovač? To mám ne. Jo. Mám časování, klidné mírně. Já to nemám, aha. Tak to jo. Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You would enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Volání medúzy.
No, tak to si necháme už na příště. Já vám děkuji za to, že jste tohleto video slídli. A u dalšího videa se zase uvidíme a zatím čau.